Děkuji. Dobrý večer. Děkuji, dámy a pánové. Musím vám říct, že ten hokej, když jsme čtvrtý, bylo to krásný. Já jsem se na to díval s ohromnou radostí a zejména zápas s Finskem, to bylo prostě štěstí se na to dívat. Ale nejen proto, že jsme vyhráli, ale i na tolik tisíc šťastných Čechů, tak dobře fandících, vynikající publikum. My entertainři jsme na publikum hákliví, tak jsem mohl ocenit vynikající publikum. A byl jsem z toho takový pohnutý, až jsem si říkal, že je škoda, že nemáme víc takových věcí, jako je hokej, kde tam bruslej ty Američani, Kanaďani, Rusové a my mezi nima takový střízlík evropský a rubeme se u těch manťáků, ale docela počestně. A vlastně vidět, že Češi, když mají úspěch a daří se jim, tak se radovat umějí se bavit, umějí podporovat to své mužstvo. A to, že jsme čtvrtý, no tak samozřejmě mohli jsme dopadnout líp, ale jako žádnou tragédii bych to neviděl. A myslím, že vy taky ne. Ostatně podívejte se, co máme na druhé straně. Naďovou, Ráta a jiné lahody. Takže děkujeme, milí hokejisti, a měli bychom rychle vymyslet a najít něco, v čem budeme stejně dobrý jako v hokeji. Světové hvězdy.